Takže pěkné odpoledne, já děkuji za to, že můžeme společně zahájit toto jednání, které považuji za velmi důležité a aktuální. Jak teď řekla paní předsedkyně, tak má být předložen další návrh a mě se k tomu vyjadřuje velmi těžko, protože když jsem si říkala, tak mám úvodní slovo, tak bych se měla seznámit s tím, co je předkládáno, ale ono se to mění. Takže my vlastně nevíme, co bude předloženo do poslanecké sněmovny a pořád dochází ke změnám, které mohou být někdy zcela zásadní pod jedním slovíčkem. Já si dovolím na ten úvod jenom říct, že to, co běží, a všichni to mají ve svých volebních programech dokonce, tak je takový ten politický message. Musíme zrychlit výstavbu. Určitě ano. K tomu je v důvodové zprávě k zákonu řečeno, že jsme ti, teď se říká to OECD a já nevím, Evropská unie a všichni, jak říkají, že máme dlouhá ta stavební řízení. No, ale já si pamatuju, že před 3 roky tu byla jiná paní ministrně, která říká, musíme zrychlit výstavbu a musíme to udělat teď a teď tu máme velkou novelu zákona, stavebního zákona, 2017 to bylo. Shodou okolností nabyl účinnosti 19. července přesně před 3 roky. A také se říkalo, zrychlit to výstavbu. Tady to tak prošlo. V Senátu všichni se báli a řekli, to musíme schválit, protože ta veřejnost by byla proti nám. Já jsem vystoupila a měla jsem opravdu dlouhou řeč. A řekla jsem, není to domyšlené, bude to komplikovat výkon státní správy, jsou tam nové paragrafy, které nejsou provázané a naopak ta nová řízení jsou problémem. Jsou byly tam 4 druhy nových řízení. Přesně to se stalo. Ale pod politickou správou, pod dogmatem musíme urychlit výstavbu a můžou za to nevládky a můžou za to občané, kteří nechtějí prodat, tak se to celé schválilo. A kde jsme? Tahle vláda, trošku jiné složení, tak ta nesla odpovědnost. Paní ministryně Šlechtová za ANO. A teď jsme ve stejné situaci. Tlačí se to, bude to předloženo do sněmovny, protože přece tahle vláda slíbila, že to udělá. Takže to udělá, ať je to špatně, nebo ať je to dobře. To je současná situace. Já to řeknu populistická a pokrytecká. A když vidím, kolik bylo připomínek k návrhu, který byl ten už opravený, podívejte se na eKLEP, kolik tam je připomínek a oprávněných připomínek. My tady budeme probírat jenom otázky, které mají vztah k památkové péči nebo tedy k životnímu prostředí, ale tam je tolik nejasností. A zejména vůči těm občanům. A vracíme se zpátky. Ano, vracíme se k centralistickému plánování. Kde je ten občan? Kde jsou jeho práva? A někdo mi řekl, tak v té Číně to mají výborný, my to taky tak chceme. Tam se postaví za pár dnů mají postavenou tu plechárnu. To tady opravdu chceme? To jsme chtěli po roce 90? Tak těch paragrafů v tom zákoně, který jsme schválili v tom roce 2017, bylo 198. Víte, kolik je v tom návrhu teď? 327. To jsme zjednodušili, ten zákon. To jsme připravili skutečně srozumitelné a jasné právo pro ty, kteří s ním budou pracovat. Já se omlouvám za tu řeč, kterou teď mám, protože je fakt jako důrazná. Ale já se obávám, že dojde opět k tomu, co se tady stalo v roce 2017 a možná to bude ještě horší. A pak mám ještě jednu jenom informaci, připomínku. Víte, teď tady prošel sněmovnou a vím, že všichni proto nehlasovali zákon o liniových stavbách. Zase, společnost bez pochyby žádá, abychom měli liniové stavby, co jsou potřeba. Ale v tom zákoně větší část tvoří novela stavebního zákona a o tom nepadlo v médiích ani slovo.
Nepadlo o tom, že tam zase budeme mít územní rezervy na věčné časy. Nepadlo, že je zavedena fikce závazného stanoviska, proti které jsme tolik brojili. A řada těchto věcí, které se nám nelíbí. O tom se vůbec nemluvilo. Neslyšela jsem to ani v televizi, ani v rozhlase. Ani pan premiér se tím nepochlubil. Nezlobte se, ale část toho, co nám přesouvá to stavební právo tam, kde jsme ho nechtěli, už prošla poslaneckou sněmovnou. Tak já to říkám docela opravdu důrazně. Vím, že všichni pro to nehlasovali, vím, že někteří se snažili o změny, ale teď je skutečně otázka. Chceme centralizované plánování a může za to, že máme takové silnice, skutečně ten, kdo nechce prodat pozemky nebo ekologické organizace? Podívejte se na silnice druhé a třetí třídy. Tam nemáme žádné ekologické organizace. Tam se nevykupují pozemky. A jak vypadají? Ta chyba bude někde jinde. A souhlasím s tím, co řekl veřejný ochránce práv. Zákon, stavební zákon, který teď máme, je tak nepřehledný, že sami úředníci se s ním bojí pracovat. Varujme se toho, abychom něco takového dopustili ještě jednou. Děkuji za pozornost. Děkuji paní senátorce za alarmující úvodní slovo. Musím říct, že tady vidím nezástupce médií, takže doufejme, že dnešní seminář bude mediálně pokryt. A jestli dovolíte, už bychom se vrhli na o nich 12 příspěvků.